Čau, právě jsem si vybral novou kšeltovku od Black Scale, je to taková vintage vlněná a je od New Era a ukážu vám ještě další kšeltovky. Vypadá takhle, celá černá, tady má takový flanelový, ne, to je vyšitý bečko a je unstructured, což znamená, že je taková plandavá. Má docela kulatý kšelt, ale není moc dlouhý. Fakt je příjemná. Pešák, co? Hele, další snapbacky, co tady mám, tak jich docela hodně jsou černý a červený a projdeme si ty výšivky. Tady je takováhle vlajka vzhůru nohama, zelený podkšilt a klasika na zdraví. Klasika, takhle vzadu u snapbacku jenom vyšitý black. Kulatá nášivka, na ní je nějaký potisk a tady ty hvězdičky jsou vyšitý. Spodek stejnej. Tohle to také nášivka, taková trošku saténová, bavlněná, s nějakým pentagramem. Takovýhle oko v trojúhelníku. V druhý barvě tady ten nasranej čokl. Loyalty is my honor. Black Scale, tak to je hezký heslo. Tady je, myslím, Spartan, že jo? Zase nášivka, která je potištěná. Kolabo s New Era, triple, trojitý Bčko, one size, čepice, kulatej, velký kšilt, jako má New Era u těch baseballek fitted. A potom takováhle výšivka přes ty přední čtyři panely. Vlastně tam samý Amerika. A to samý v červené barvě. Takže toliko ke snapbackům, jsem rád, že jich tam mají tolik, protože v některých posledních kolekcích dělali hodně fitted, což jsme neměli úplně koule. A pak je tady asi tak 6 triček. Kouknu se na ty grafiky. A nevím, jestli takhle zblízka uvidím, co tam přesně je. To je nějaký rentgen, ne? Taková holka s překrytýma setkama. Ukaže? Jo, už to vidím. Co mi líbí? Tak, tady je ta vlajka, co má na šiltovce. Není to, je to docela lehký ten potisk. Není to něco úplně, že by to nešlo zohýbat ta látka díky tomu. Mě celkem baví, co v tom tričku dá hejbat. Ty vole, to je docela tvrdý. To ani nebudu popisovat. Hlava na talíři. To snad udělá jenom Black Scale. Co to je, vlna? Ne, hlava a vevnitř je nějaká krajina. Jestli přečtu ty inspiračky v katalogu, co je k tomu vedlo, tak to přeložím na web. A tady je to oko v trojúhelníku. Takže tolik k tričkám a jsou tady tři meky, které jsou naprosto skvělý. Jsou jednoduchý, je na nich hodně málo brandingu. Tohle je taková fishtailová parka, zadu je prodloužená teda. A jsou tam tady ten rozparek, který dělá ten rybí ocas. Je s kapucí, je na zip a vevnitř má tady ten broušený fleece. Takže je krásně jemňoučka. Líbí se mi, že ten zip je takový černý a matnej. Vypadá skvěle. No a tady má ještě dvě kapsy vlastně, které končí někde u toho zipu vevnitř. Fakt na nic není, že jo? Ne. Ale abyste věřili, tak je to Black Scale. Takže to je tahle. A pak je tady takovýhle charcoal, což je tmavě šedá barva, taková uhlová, s univerzity potiskem. Jenom krůnek. Vzadu má vlajku. A vnitřek je taky vlastně broušený flíz. A poslední zase hudy, na tom už je trošku branding a barevnější potisk, který tím klasickým fontem navštícklý Black Scale a kapuce s tkaničkou. Vevnitř se stejný materiál, broušený fleece a záda jsou čistý, ale na rukávech je takhle
iniciály měst San Francisco, New York a LA, kde má vlastně Black Scale vlajkový prodejny. A to je celý. Nahazujeme dneska v 7. Čau.